Na budeme. Tak máš zakuriť tu, anebo tam v tom. Tak on tě pustí k němu, on tam je pod stromem. Ten Jordán, jo, tu díru, ve které jsme byli, kde pan Ježíš byl pokřtěn, tu proláklinu. Tady ta hora, která tady je zase, ty, který to ještě neznají, celá tahle hora, jo, všechny ty vrcholky, nejenom jeden z nich, tak to je hora pokušení. Je velice pravděpodobné, že právě na tuto horu odešel pán Ježíš, že tam hnal Duch Svatý, že, aby tam byl 40 dní pokoušen od ďábla. Ta hora totiž už v dobách Ježíšových a dávno před ním, tisíce před ním, měla posvátný charakter a chodili tam všichni, kteří, a do dneška to platí, dodnes, kteří se chtěli nějak, jak bych to řekl, ulej ze společnosti. Jo? Prostě lidi, kteří chtěli odejít a nebýt vyrušováni, nikdo tam za ním nesměl. Dodnes, když se tady nějaký Jerišan pohádá se ženou, tak uteče tady na tu horu, ale tam nesmí prostě za ním. Jo? Nesmí. To je dobrý, chodí to je. Lidi dolů, dávají tam při úpatí té hory dávají jídlo. V půlce hory vidíte, v prostředku vidíte klášter, který tam je od 11. století. A v těch místech je i pramen. Takový ne moc silný, ale stačí na to, aby tam člověk měl dostatek pití. Takže ti poustevníci žijí v těch jeskyních, které tam strašně moc, nebo ti, kteří tam odcházejí. Tím tam můžou krásně přežít i ty čtyřicítkové horečky, horka, protože v té jeskyně je opravdu příjemně, když je vedro. No a to je posvátná hora v Jerichu, která tady je skutečně už na paměti. Jericho, nejstarší město na světě, se tam asi postřehli. Možná 10 tisíc, možná 8 tisíc staré, to už někdo přes neví. Není, že položené město na světě, že dneska jste byli na nejníže položeném bodu vůbec světa, to je Mrtvé moře, že jo? Nejvyšší v nejníže položeném městě, to je Jerichu, a pravděpodobně i v nejstarším městě jsme teď. No abych to už nevykládal, 23 vrstev osídlení tady je, stejně tady nenajdete, jo? Protože tady máte slunce. Tak jsme na místě, které má dva primáty, které nikdo nikdy tomu místu nevezme, a totiž, že to je nejníže položené město na světě a také nejstarší město na světě. Jsme v Jerichu, z biblické historie je známe, že to bylo velice staré město, tedy nejstarší, kde bylo Josué s izraelskou armádou, no a pak se tady odehrálo mnoho biblických příběhů, například příběh se Zachem, že, a mnoho dalších jiných. Předpůvám, dokonce řekl, že tady jak toho starého Jericha, které vidíme, se skrývá 23 vrstev osídlení od spoda až nahoru. No a tady vidíme současné palestinské město, dneska město pod palestinskou samosprávou. Dálce vidíme do Jordánska, tam před těmi horami je možná, kdybychom tu kameru vrátili, musíme ukázat, že tam musíme do ty hory, to je hora Ušení, je tam, které Ježíš Kristus. Tam? No, já jsem přesvědčen, že to je tam ta hora, důvod se říká, že to je tady ta hora, ale jedná se o to místo, co je to pohoří, které mělo být horou pokoušení, na které Ježíš Kristus byl pokoušen.
vodou, dali do čistu a Elíša to hodil do vody a říká tak. Thank you.